Nazarek jmenuje se, tak Darek, určitě všichni víte a teď si to rozmazalo a to nevadí. Víte vás na novém YouTube channelu. Je to YouTube channel pro videovlogy. Jako už tady moc světla, moc mi to nelíbí. A? Tak. Bude taky nějaký nažloutlý, to nechápu proč teďka. Z ničeho nic. Ale vypadá to celkem terno. Takže, už to dobrý. Dneska si řekneme nějaký základní věci o tohle channelu. Už jsem to říkal, co týče na Stellars Gamingu. Ale řeknu to i tady. Takže. Budu sem dávat videa tohohle typu, že vlastně budu tady sedět, kecat před webkou, kterou jsem se dneska koupil kvůli tomu aj. Doufám, že vás to trošku některý zaujme, nějaký trošku jiný typ diváků, než mám doteďka. Hlavně tohle to budou takový párminutový katy, že vlastně nemusím u toho strávit třeba hodinu. Ale to videa budu prostě sedět chvilku. Budu tady říkat nějaký prostě věci, co třeba stalo prostě, nebo co je důležitý pro mě a tak. No a jakož to první díl, 17.12. Co bych tak řekl? Tak, včera jsem byla prodloužené. Byla to nuda. Strašná nuda. Vánoční prodloužená. Hrozná nuda. Pak jsme šli do hospody, ale se byla pospa byla zavřená, tak jsem šel dom. Když jsem došel pozdě, tak jsem nešel do školy, protože bych to nedával na 7. ráno. Zítra teda už jdu. Ve středu jsme se neměli mít zkrácenou výuku. Takže se těším spíš na středu než na zítra. Zítra se jsem ještě vlastně normálně učit jako poslední den nějak tak. Takže uvidíme, jak to půjde. Doufám, že nebudu vyvolaný z ničeho, než jen všechno proběhne, jak se říká, hladce. No a to je tak celý asi. Co k zítřku. Jinak dneska, jinak ještě dneska. No. Tam mám tu novou webku, byli jsme s kamošem ve městě, já jsem KFCčko, ještě mám hranolky tady. A to je tak celý. Teď jsem se otevřel start. Takže. Tada! Nevím. No a bych to tak započal, tak hnedka bych vás chtěl ještě upozornit na soutěž, kterou jsem už upozorňoval, co se týče je to o flashku a o televizní tuner od značky Evermedia. Soutěž dám do popisku videa, je to facebookový odkaz, takže se nehájte zúčastnit, není to tak těžký. A mějte se pěkně, uvidíme se u dalšího dílu, který bude zítra, za dva dny, za tři. Nebo to jedno. Čau.